Ty jsi vystudovala loutkárnu, že? Na Damu. A co bylo potom? Potom byla samozřejmě práce v různých divadlech a projekty, které se zabývaly loutkou jako volným artefaktem, volným objektem. Ale loutku jako takovou jsi užila i na scéně? Částečně ano, ve svých prvních projektech, například v Kašparech, anebo ve spolupráci s Evou Tálskou nebo Hubertem Krejčím ve studiu Dům na takových těch alternativních projektech s mladými lidmi a částečně i v představeních, které jsem s Evou Tálskou dělala. Na druhou stranu ses vlastně věnovala i takovému, až řekl bych, volnému umění na hranici takové scénografie, třeba v opuštěných továrnách, v galeriích. Asi nejvíc mediálně reflektovaným projektem byl projekt Křídla ve Vaňkovce. Vzniklo to vlastně jako prostorová instalace, něco jakoby na pomezí mezi loutkou a objektem, ale v podstatě těch objektů bylo 66 v tom obrovském prostoru, takže ty malé objekty vytvořily obrovskou prostorovou instalaci, takže těch 66 křídel krát 2 vytvořilo jedno velké křídlo. Nakonec ale přeci jen spíše než s loutkami děláš pro klasické velké jeviště, ale používáš taky netradiční výtvarná média, třeba projektory a podobně? Možná, že právě volné projekty mi pomohly k tomu, abych dokázala použít správně ty projekce v tom divadle. V Chebu a v Kladně jsem vytvořila na bázi svých fotek a vlastně filmových záznamů projekce k celému představení. Ty jsi zmínila světlo a v tvé tvorbě světlo zanechalo velkou světelnou stopu. Od té chvíle, kdy jsem dělala ve Vaňkovce Křídla a kdy jsem poprvé experimentovala se světelnými projekcemi a s použitím paprsku v projekci, tak jsem vlastně začala pokračovat i na dalších projektech a vždycky se mi tam nějakým způsobem promítly, ať už světelné kostýmy, nebo projekce, nebo nějaké filmové motivy. Jaké to je vrátit se od těchto neuchopitelných světelných hmot zase teda do divadelního provozu, pracovat s historickým kostýmem navíc? V podstatě po těch letech to je experiment, stejně jako vstoupit do továrny a dělat tam Molitanové andělíčky, tak oblíkat herce s tím, že je nějaký zadání historický a nějaký kontext a v podstatě i téma udělat historickou hru v Hradišti pro publikum, které již dlouho nevidělo nic, co by mělo ryze historické kostýmy, tak jsem si to zkusila jako experiment a někdy jsem byla překvapená, že to umím a někdy mě trošku vykolejila ta nutnost v tom pokračovat a nemoc se vrátit k experimentu jako na bázi nějaký světelný nebo loutkový stylizace. A nyní mi už dovolte, slečno Elizabeth, pardon, abych vás těmi nejvášnivějšími slovy ubezpečil o náruživé síle své lásky. Samozřejmě můžete si být jistá, že co se vaší nemajetnosti týče, z mých slov po svatbě na toto téma neuslyšíte jedinou vyčítavou poznámku. Příliš předbíháte, pane. My jsme vlastně teďka ve sklepení brněnské Reduty, tady probíhal mozartovský ples a ty si pro něj dělala vizualitu. Já jsem se nejvíc podílela na tom řešení toho sklepního prostoru, který původně měl jenom základní technické osvětlení a bylo to de facto nevhodný. Takže jsem řešila ten prostor takovou jednou linkou horizontální,
která rozdělila ten prostor na 2 vrstvy. Všichni měli strach, že tady bude málo světla, jak ten prostor, jak je to dostačující, jak ten prostor funguje sám o sobě a jakoby dýchá.